Dámy a pánové, máme tady report z garáže, který už několik měsíců nereportuje, co se děje na Volvu, ale co se děje tady na tom modrém smraďochu verze 1.0. Možná to vidíte sami, rám je dokončený, chybějí drobnosti, které nám zaberou ještě několik dní práce, chybí tady natáhnout potrubí, není namontovaná nádrž, nejsou tady ještě tlumiče, jako nějaké drobnosti. A jakmile tohle to bude, tak se přesuneme tady na tu věc na Heveru a pustím se do toho, že jako první odkrytuju kompletně celou podlahu, to znamená dám přední sedačky pryč taky a koukneme se, co je potřeba tady dole vyspravit, krom toho, že nám tady chybějí vzadu ty dva držáky, který drželi tady na těch packách. V okamžiku, kdy se ten rám zlomil, tak se samozřejmě vytrhali z kabiny. Takže ty musíme opravit. Pak tam máme nějaké nedostatky v přední části, kde držáky sice jsou, ale jsou odrezlí od kabiny a ta část, která drží chladič, v podstatě visí jenom uprostřed. Takže tam je to potřeba vyspravit. A pak něco tady v podlaze. Takže to bude u náplně dalších přímých přenosů. Tohle je v podstatě hotový. Téměř. Skoro.